Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu souvislostek. Tento týden je to přesně rok, co se na úřady vlády objevili policisté, co byla zatčena tehdejší šéfová kabinetu ex premiéra Petra Nečase, taky jak se později ukázalo jeho milenka, současná žena Jana Naďová Nečasová. A nabízí se otázka, kterou si během toho roku položilo víc lidí, nakolik může justice ovlivňovat politiku, protože potom všem následoval pát vlády, také nové volby a tak dále, to už asi všichni víte. Já to všechno proberu s mým dnešním hostem a to je Pražská vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás tu vítám. Paní doktorko, když jsme u té kauzy, tak před pár dny padlo ne obvinění, ale obžaloba právě v kauze toho údajného Zneužití vojenské rozvědky, vojenského spravodajství, Janou Naďovou, také bývalými šéfy vojenského spravodajství a jedním z jejich zaměstnanců. Je to moc nebo málo rok v takové kauze, než se dojde k obžalobě a ta putuje k soudu? Tak já vás asi zklamu, ale já skutečně nemohu hodnotit, jestli je to málo nebo moc, protože ta kauza nespadá do mojí gestce, já neznám tu kauzu, neznám spisový materiál, ale je to vždycky individuální, takže skutečně k této kauze se nemohu jakkoliv vyjádřit a to ani k důkaznímu stavu, ani k procesu, který tam probíhá. A obecně dá se to vůbec shrnout, jestli nějaká průměrná doba od Obvinění práce policie k té obžalobě a potom, než to samozřejmě dostane soud. Ty většina trestních kaus probíhá v velmi krátce, ale jsou to takové ty bagatelní věci, které se odehrávají ve zkrácených typech řízení, v odklonech řízení. A tam bych řekla, že půl roku je taková maximálně standardní lhůta. Ale pak jsou ty větší trestní věci, které se dotýkají organizovaného zločinu, hospodářské trestné činnosti, které jsou velmi závislé na i elementech, které stojí mimo státní zastupitelství a policii, znalecké posudky, dožádání z ciziny. A tady je absolutně neodhadnutelné, jak dlouho ta kauza může trvat. Dopředu to neodhadnete. A ukazuje se, že průměr je tak ty dva roky, maximálně tři roky přípravného řízení. U těch, ale říkám, těch největších kauz hospodářské trestné činnosti. Já si myslím, že to je hodně, protože pak přichází na řadu řízení před soudem, které je také velmi dlouhé. A já myslím, že celá ta proces, všechna ta procesní pravidla, která dneska máme tady, která jsou velmi na jednu stranu rigidní a řekla bych velmi byrokratická, se najednou nebo způsobilo se a stalo se, že vedle toho jednoho ze základních práv obviněného, že má právo na rychlý proces, na rychlé vyřešení kauzy, my mu garantujeme, stejně tak jako spoustě jiných subjektů, ať už jsou to poškození, ať jsou to svědci, spoustu práv. A ta mnohost práv je potom na škodu a úkor tomu jednomu z těch základních a to je rychlé projednání věci. Takže si myslím, že při tvorbě nového trestního řádu se bude muset jasně říci, kde některá práva omezit, tak, aby to nebylo na úkor toho, co jsem říkal. To je možná dost výbušné téma omezení práv obviněných. Jaká byste řekla, že jsou nadbytečná právě na úkor té rychlosti řízení? To je to v těch tom formálním provedení. Evropská úmluva stejně tak jako rozhodovací praxe Evropského soudu a Ústavního soudu, nejen České republiky, ale těch Evropských ústavních soudů, jasně stanoví meze, ve kterých se mohou pohybovat orgány činné v trestním řízení a kde jsou hranice, kde je potřeba dodržovat práva obviněných. A je otázkou, jak je v trestním řádu chopíte. Zda ryze formálně, anebo skutečně věcně, takže práva jsou garantována, ta, která musí být garantována, a to je, je to v tom jejich provedení, v tom jejich naplnění. A dneska, když si na, Například máme možnost, že se svědci neustále omlouvají soudu, nechodí na předvolání k hlavnímu líčení, kdy i, někteří, i některé jiné subjekty, včetně obviněných a obhájců, mnohdy prostě zvolí tu průtahovou taktiku, takže pokud se kauza projedná co nejdéle, tak se to pro ně příznivě odrazí v délce případného uloženého trestu, tak tomu všemu musí norma zabránit, proto abychom právě dostáli tomu základnímu rychlý proces. Tedy třeba, že by bylo nutné dostavit se k soudu, že by některé výmluvy nebyly možné? Ano, třeba by následovala sankce, pokud by se jednalo skutečně o výmluvu, nejednalo by se o doložitelný důvod. Pokud se týká těch závažných, obecně závažných hospodářských trestných činů, to je velmi pracné doložit, jak jste sama řekla, znalecké posudky a tak dále. Jak se vám v tomhle ohledu, myslím, státním zástupcům pracuje s policií? Má policie dostatek expertů, lidí, kteří jsou schopni jít opravdu po těch závažných korupčních kauzách, hospodářských případech? Je to skutečně otázka i pro uh, odpovědné této země, a to je ministr vnitra, policejní prezident a ředitele všech těch útvarů. Je to otázka financí. Protože uh, samozřejmě, pokud máte finance, tak pak můžete um, zaplatit osoby, které mají dostatečnou erudici. Um, můžete, nemusíte přemýšlet o tom, který znalecký ústav přiberete a porovnávat ceny těchto znaleckých ústavů, ale samozřejmě můžete si také dovolit analýzu, která je velmi důležitá. A tady já uh, už několik let poukazuji na to, že uh, policie nedisponuje dostatečným počtem uh, odborných pracovníků a teď tím nemyslím pouze policistů, kteří by uh, sbírali informace, ale především tyto informace odborně Analitiku. vyhodnocovali analytiků, daňový, daňový experti, um, poradci různí, dneska soukromý sektor, disponuje různými poradci, různými odborníky a tady má policie velký handicap. Ono je asi těžké najmout za peníze, které policie nabízí někoho, kdo je úspěšný v biznise nebo v analytické sféře, třeba dejme tomu u nějakého bankovního domu a to už by musel být velký nadšenec. Samozřejmě. <laughs> Když se tehdy udál ten zásah na úřadu vlády a ukázalo se, že Jana naďová je obviněna z několika trestných činů, tedy to postupně, ale ona samotná byla zadržena, také kvůli ní odstoupil kvůli té kauze Petr Nečas, padla vláda, byly nové volby. Hodně se spekulovalo o tom, jestli už státní zástupci nepřekračují své pravomoce, jestli to všechno nebyl moc velký humbuk s nějakým jiným záměrem, než odhalit trestný čin. Jak byste vnímala tyhle vídky? Nechci spekulovat, ale Jede spíš říct, že státní zástupky. Musím říct, si, že státní zástupci mají upravenu, upravená svá práva a své povinnosti zákonem. Mají jasně vymezenou působnost a mají vymezené nástroje, které mohou používat. A uh, je potřeba dodat i to, že spoustu úkonů, které se odehrály v této věci, jako i v jiných věcech, tohoto typu povoluje a kontroluje soudní moc. A jestliže znamená trestná činnost, která je následně prokázána a usvědčena u soudu, třeba i změnu na politických postech, tak. To není účel, který, který, který sledují státní zástupci. Tím účelem je to, co vymezuje a ukládá jim trestní zákon a trestní řád. A to je podle zásady legality postihnout všechny trestné činy, o nich se dozvědí a pachatele postavit před soud. Samozřejmě, že nemohou zkoumat, jaké to bude mít dopady. Důležité ovšem je, aby jednání, pro které obviněné osoby postaveny před soud je, aby jim státní zastupitelství je umělo ustát, aby je umělo prokázat v řízení před soudem. A aby nakonec například, i když soud konstatuje u některých věcí, že došlo ke sproštění věci, tak aby to byla rozhodnutí, kdy soud konstatuje, že se trestný čin stal, ovšem nebylo například dostatek důkazů a tedy v pochybnostech, to je prostě zásada, která chrání obviněné případné pachatele trestného činu před tím, aby nedošlo k justičnímu omylu, tak aby v pochybnostech rozhodl například, že neodsoudí konkrétní osobu. Ale mělo by se prokázat u soudu, že skutek, který se stal, naplňoval znaky trestného činu a že tedy státní zastupitelství postupovalo správně. Na to, že státní zástupci postupují nestandardně, se stěžoval sám Petr Nečas. Také se poukazovalo na to, že v jedné z těch kaus byli osvobozeni, a to nejvyšším soudem, lidé, kteří byli dříve poslanci, obvinění, že jak si se, se nechali uplatit lukrativními místy ve státní správě právě za to, že se vzdají poslaneckých postů, aby nepadla vláda, řekněte, je to vnímané vámi jako státní zástupkyní jako politický tlak, když něco takového se objevuje? Tak rozhodnutí rozhodoval tam ještě nejvyšší soud, který nějakým způsobem rozhodl, své rozhodnutí odůvodnil, ať už pro nás bylo přesvědčivé nebo ne. My musíme respektovat rozhodování soudu. A bylo pro vás přesvědčivé? Pro mě osobně přesvědčivé nebylo, ale to na věci nic nemění. Prostě takový je stav věci. A to zda se jedná o tlak, Každé vyjádření obviněného, obhájce, osoby zúčastněné na řízení, ale i osoby mimo, je určitým projevem názoru. Máme tady svobodu projevu a státní zástupci musí být profesionálové. Musí si být vědomi, že pokud působí na stupních státního zastupitelství, které vyšetřují takové trestné činy, takže se to může a bude stávat. Na druhou stranu zase existují i pro jiné právnické profese a pro jiné skupiny i mantinely, v níž by se měly pohybovat. To je například v případě advokátů etický kodex advokáta nebo zákon o advokaci. Takže každá ta profese samozřejmě má své možnosti, má svou taktiku, jaký vykonává, ale někde jsou mantinely. Stalo se vám někdy, že by nějaký politik nebo člověk, který za politika hovořil, se na vás obrátil, abyste nějak rozhodovala? Ne, nějaké se to, to nikdy kauze? Nestalo. Ani jednou. A když říkáte, že musíte zůstat profesionály, i když jste podrobeni jako státní zástupci, a to se v minulém roce dělo dost často kritice, že si usurpujete právo zastupovat politickou moc, že chcete řídit do jisté míry poměry v téhle republice, pochybovala jste někdy o tom, jestli jednáte správně, nebo jestli jste na správném místě ve správné zemi? Tak um... Já jsem se ve vztahu k tomu, které kauzy my zpracováváme, s tím, hlátakem nesetkala, takže skutečně já se nechci ve vztahu k té kauze Olomoucké jakkoliv vyjadřovat, protože je to nekorektní vůči kolegům, ale nekorektní i ve vztahu k situaci, která kolem té kauzy byla i případním útokům, jako jak o nich mluvíte, nebo výrocích, někdy, někdy, které se dají hodnotit někdy jako velmi silné. Takže to skutečně komentovat nechci. A kauzy, které zpracovává Vrchní státní zastupitelství v Praze, potažmo, které jsme zpracovávali v ústí nad Labem, tak samozřejmě vždy o nich přemýšlím, státní zástupci o nich přemýšlejí, přemýšlejí o nich po celou dobu řízení, ale nikdy jsem z žádné takové kauzy a nikdy nám to nikdo nevytkl neměla dojem, že bychom jaksi působili mimo své pravomoce. Mají žalobci v České republice zastání v rámci stávající legislativy? Chrání je zákony dostatečně v tom, aby mohly být nezávislí? Tak já si myslím, že uh, především a rozhodující je osobní nezávislost. To jestli člověk, který má u sebe, u svého jména přívlastek státní zástupce, má vůbec tu vnitřní sílu a odvahu být nezávislým, protože pokud ji nemá, tak neexistuje žádná sebelepší norma, která by mu tu závislost, respektive teda nezávislost, nějakým způsobem připravila tak, že by se s ní stala osobní vlastnost. Takže e, důležitá je osobnost člověka a samozřejmě potom v okamžiku, kdy už ty předpoklady osobní má, tak e, ta samotná norma, jimž je zákon o státním zastupitelství, by měla zaručovat určité pojistky e, proti zneužití, proti jasným zásahům. Já si myslím, že tam dneska pojistky. zákon... Takové pojistky má ten nový zákon, který se diskutuje velmi často i bez znalosti konkrétních věcí, které v tom zákoně se nacházejí. Takže je spíše moderní normou, která reaguje na problémy, které za 20 let právě ve vztahu k tomu starému zákonu vznikly, že se ukázalo, že některé vazby uvnitř systému nefungují, že nefungují některé vazby jakoby i navenek, že ten systém je prostě byrokratický, není pružný, nemůže mít výsledky, které by se nejspíš očekávaly. Pomohlo by zrušení vrchních státních zastupitelství? O tom se hodně diskutuje. V poslední době. Vy jste, i když to možná někomu může znít podivné pro, ačkoliv jedno z těch vrchních státních zastupitelství konkrétně v Praze vedete, je to nutné podle vás udělat? Já se domnívám, že ano, že takhle budeme se bavit o nutné. Pokud ovšem chceme, aby státní zastupitelství fungovalo lépe, pružněji, efektivněji, tak je to nutné. Pokud se domníváme, že současný stav je optimální a budou o tom rozhodovat zákonodárci, nikoli státní zástupci, jak se někdy zdá mediálně, tak pak nechť zhodnotí ten stav jako optimální, vyhovující. No a není na místě tedy upravovat nic. Já se osobně domnívám ze zkušeností zevnitř systému, že tři stupně státního zastupitelství, jak je tomu téměř ve všech evropských státech, postačují. A nezdílím vůbec ty názory, které jsou zjednodušující na to, že pokud dojde ke zrušení vrchních státních zastupitelství, tak se jaksi zcentralizuje moc na nejvyšším státním zastupitelství. Myslíte, to třeba prezident Miloš Zeman, který je proti rušení vrchních státních zastupitelství? Já to nemyslím, protože prokuratura je prokuraturou, protože e, generální prokurátor si může atrahovat, to znamená může určit kteroukoliv věc v systému, tak, že ji zpracuje sám on osobně nebo jemu podřízený státní zástupce. To ve státních zastupitelstvích není možné. A není rozhodné, kolik má státní zastupitelství stupňů. Rozhodno je, jakými nástroji vládne generální prokurátor nebo nejvyšší státní zástupce. A tyto pravomoci by měl posílit ten nový zákon? A tyto pravomoce nový zákon nejvyššímu státnímu zástupci rozhodně nedává. Takže tam je ta chyba nedostatek? Takže v současné době ten čtvrtý stupeň jak, jak, říkám, je určitým způsobem těžkopádný. V okamžiku, kdy budou stupně tři, zná ten, ta nová předloha opět řadu pojistek proti tomu, aby se z nejvyššího státního zástupce stal ten, kdo bude koncentrovat moc a bude moc zasahovat do jakýchkoliv kaus. To neobsahuje ani ten nový zákon. I přesto, že to velmi často kolem sebe, ať už od laické, nebo, ale i odborné veřejnosti slyším, tak pak si vždycky troufám říct, že ten, kdo to tvrdí, ten zákon sám nečetl. Třeba ministrině spravedlnosti Válková, která je ve vládě zahnutí, ano, ta není úplně proti rušení vrchních státních zastupitelství. Také tato dáma se nechala slyšet, že by jako ministrině spravedlnosti ráda nahlížela do živých kaus. Co tomu říkáte, když něco takového slyšíte z úst členky vlády? Tak zákon, současné znění, ale i to znění, které je připravované, nepočítá s tím, že by ministr spravedlnosti si mohl obstarávat informace v živých věcech, tak abych do nich následně mohl jakkoliv zasahovat pokynem nebo jakýmkoliv jiným nástrojem. Takže já toho nejsem zastáncem, nějaké změny tohoto typu, no ale pokud by si zase zákonodárci mysleli, že je na místě, aby minister spravedlnosti byl tou osobou, která bude určovat, které trestní věci se budou stíhat a které ne a případně korigoval toto stíhání, no tak pak napsat lze zákon jakkoliv. Ale já si nemyslím, že by to přispělo k tomu, aby ten systém byl funkční a především, aby splňoval záruky, které mezinárodní organizace na veřejnou žalobu jako předpokládají, že bude mít tak kladou vysoké nároky na to, aby tato instituce Obecně v Evropě byla, mohla fungovat nestraně, to znamená, že musí mít jisté prvky nezávislosti. Pletou se lidé, když se stotožňují justici s etikou, s něčím, co má nahrazovat spravedlnost? Já myslím, že se veřejnost hodně často zaměňuje pojmy právo a spravedlnost. Tahle ta kategorie obě dvě ty kategorie jsou, bych řekla, oni se prolínají, jsou filozoficky složité, ale aplikovat právo neznamená, že se aplikuje spravedlnost, nebo že vždycky znamená jakákoli aplikace práva spravedlnost v tom nejširším laickém chápání a vnímání. A, a etika, etika, nauka o morálce, já myslím, že proto aby někdo mohl být státním zástupcem nebo soudcem, by měl být také člověkem, který má nějaká pevná morální pravidla, kterých se drží, které nepřekračuje. a já jako jeden ze závažných problémů vnímám i to, že, my jsme jako uvnitř společnosti obecně přijali názor, že nedovolené a zakázané obecně jen to, co je trestem postižitelné v rámci trestní represe, ale ono je spousta jiných nedovolených věcí, které se příčí etickým principům, které se příčí civilním předpisům a my jsme jak na toto to zapomněli a povýšili jsme tu trestní represi jako na um, ten prostředek, který jak si určuje, co je a co není správné. Ale trestní represi je až ten nejzaší nástroj. Ten říká jedno, selhalo úplně všechno, co má ve společnosti fungovat. A protože není už jiný nástroj, tak musíme začít trestat. Pražská vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová, díky, že jste si udělala čas. Naschledanou. Děkuji vám také, naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali. na Nashledanou příště.